Právě se nacházíme v městě Victoria na ostrově Vancouver Island. A právě jdeme do místa, který se jmenuje Fisherman's Wharf. Jsou to takhle krásný barevný baráčky, houseboaty. A měli by tam mít fish and chips, na který se těším.
Dej si jednu nohu, dej si levou na ten první, pravou na ten druhý a skoč. Pravý se odraž. Odraž se spraví. Děj co nejdelší krok. No!